Ještě před začátkem videa bych vám chtěl lidi říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu s merchem. Slevy jsou hlavně na zboží, který už nikdy v životě nebudeme naskladňovat, jako jsou například tyhle ty moje černý trika a tyhle ty maky černý trika. Takže pokud máš zájem o jedno z těch dvou triček, tak určitě neváhej a radši to běž rychle objednat, protože za chvilku už nebudou dostání a už se nikdy objednávat nebudou. Slevy jsou jinak i na jiné věci, než jenom na tyhle ty dvě trička, takže určitě se běž kouknout, na co všechno sleva tam momentálně je. Odkaz najdeš samozřejmě dole v popisku videjka. No, ale teď už si užij videjko. Čus, jsem zašel videjka, dnes už videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další videjko a dneska se společně podíváme na úplně totálně zbrusunovou luxusní mapu z Jurassic Worldu. Ano, přesně jak slyšíte, Jurassic World v Minecraftu, budeme tady mít dneska dinosaury a hlavně, co je na tom nejlepší, že tahle ta mapa je přímo obrandovaná Jurassic Worldem, takže tohle to je přesně mapa od tvůrců toho filmu, což je super. Což je méně super je to, že zároveň v pozadí videjka, furt neustále pozadí té mapy, tam je copyrightovaná hudba a nejde dát pryč, nejde nijak stlumit, je to totálně na prd, ale bohužel co se s tím dá udělat, protože kdybych to dal na nulu, tak tam nebudete mít žádný prostě zvuky a to prostě nechci, aby to takhle bylo. Takže lidi, doufám, že to bude v pohodě. Nicméně, vy si můžete všimnout, že momentálně jsme jakoby přijeli právě nějakou lodí právě na ostrov Isla Nublar, pokud se nemýlím, nebo je to nějaký ten jiný ostrov, já jako osobně nevím. Nicméně, tato mapa by měla být právě, co se týče jako toho filmu Jurassic World. Ne Jurassic Park, ale Jurassic World. Jo, počkej, Isla Nublar, je to Isla Nublar, měl jsem to správně, dobrý. Takže dneska se lidi do toho vrhneme. Welcome to Jurassic World, ano, super, teď se mi to laglo, takže jsem se něco ještě načítal. Welcome to Jurassic World, vítejte v Jurassic Worldu. Vlastně tady i uvidíte, kudy máme jít, protože tady máte takovýhle waypointy, když je vidíte, tak přesně tady tady máme prej jít. A jdeme se do toho pořádně vrhnout, kdo tady máme nějakýho týpka, pane, dobrý den, do monorail connection, jasně, spawn monorail, takže tohleto, že prý teda spojuje úplně totálně všechny atrakce, takže to bude celkem fajn, můžeme vlézt dovnitř a asi se nějak rozjedeme a pojedeme teda směrem do toho hlavního centra, to asi vidím. Jsem to fakt zvědavý, protože tohoto je prej hodně, hodně dobře udělaná mapa, co jsem tak slyšel od nějakých recenzí a takhle. A ty dinosauři tady jsou opravdu dobře jaký zpracovaný. Takže máte se rozhodat, co těšit lidi, pokud se vám bude velký líbit, hoďte like. A jestli chcete pokračovat jistě té mapy, když tady bude 1000 lajků, tak něco podobného dalšího, no podobného, další díl prostě z této mapy na 100% bude. Jinak, co tak vím, paid cesta tady tímhletím směrem je docela dlouhá, ale tady už si můžete všimnout, že tady máme Jurassic World, ty dveře, krásně se nám to otevřelo, wow, a už tady máme prostě to centrum, lidi, jo. Tohle to přesně to centrum, kde oni vlastně, tam můžou být ty lidi a podobně, no chápeme se prostě. Mosasaurus Stadium, jo, to je vlastně ten dinosaurus, který je, jak tam plave, vidíte to tam? Oh, tak to se, já už to vidím prostě, jak to je prostě aha, seďku nespavnul. Ale viděli jste, jak tam plaval? Wow, tak jestli se takhle každý dinosaurus bude chovat v této mapě úplně stejně, že ve stylu, jako že bude si prostě dělat, co chce, že nebude stát jenom na místě a bude pobíhat a všechno možný, třeba i žrát cokoliv, prostě co mu tam přijde pod ruku, tak to bude mega hustý, na to se fakt těším. Takže máme tady monorail stav, další ženskou. Vítejte v Jurassic Parku, super, look for the tall brown pyramid made out of glass. Ok, máme teda možná najít nějaký asi to hlavní centrum. Máme najít, oh nice, ne. Vy tady máte centrum, kde jsou malinkatý češtěné dinosauři. Jak tady jsou teda sice v sobě, což je docela takový naprd, jako jo, to trošku jako nechápu, ale my si jako hrajou podle mě s dětmama nebo něco takového, podle mě to je tak jakože udělaný. Oh nice. Ok, teď to můžeme teda zavřít. Máme hledat teda nějakou velkou pyramidu hnědou, která vlastně to bude asi nějaký to centrum, kde oni budou mít nějaký ty researche a takhle, prostě chápem se. Takže nějak to vyřešíme. Pyramida, to je jako strané. Oh, to je velmi, velmi dobré, to se mi hodně líbí. Kudy máme vůbec jídečko, počkej. Počkej, Innovation Center, to je ono, aha, mně to teda nepřijde jako pyramida, teda nechci říkat, ale jo, počkej, to je ta hlavní cesta, ne, co je v tom filmu, podle mě v tom, nebo já nevím, je to možný, nicméně, vlezem dovnitř, dobrý den, ten hologram, cože,
čtu ten hologram, tohleto v Minecraftu, prostě tady máte hologram, wow, to si děláš legraci, ne? A co je tady v tom? Triceratops, historical dinosaur, genetic recept, oh, my budeme moci dělat geneticky nějaký, jako, že ty dinosaury budeme moci craftit, jakože, že když je vycraftíme, jako z genů různých, takže prostě budeme moci asi dávat do nějakých těch klecí, tak to bude mega hustý, wow. Tak to se těším jak svin, wow, ty krás, ok. Máme jít dát tím směrem, takhle vidíte, tady máte, wow, teď to ty laboratoře tady, ne? Jak to prostě dělají z těch fosílí? Ježiš, to je top. Tohle je top, lidi. Tohle se mi fakt začíná líbit. Tady vidíte, jak získat právě z ty geny, ne? Jak to tady prostě je takhle vyznačený všechno. Ježiš, to vypadá dobře. Tady jsem vlezem, dobrý den, tady pan Wu, doktor Wu. A máme jít asi, jak to ukazujeme přímo, máš jít sem do tohohle patra, kámo. Jsme tady a, o, to je Claire, to je z toho filmu, ta ženská. Znáte ji lidi, já na 100% si myslím, že ji znáte. OK, tak co nám povíš? Park je momentálně zavřený, takže nezískáváme žádný peníze. Jasný, chápu. We need to make more dinosaurs and finish the exhibits before we can open the park. Jasně, musíme vytvořit více dinosaurů, a aby jsme prostě mohli otevřít park. Máme jít na střechu a poprvé si promluvit si s mistrem Masránem ohledně jak získat právě DNAčko. OK, tak jdeme teda na střechu a to je tady na helipad, dobře. No je, a pan Masrány, to je ten vlastně šéf tohohle celého parku, který to vlastně tady vlastně má všechno, chápeme se. Tohle si pamatuju z filmu. How are you engineering my park, do you dinosaur, počkej, I can even fly you there, počkej, travel to fossil dig and ember mines to discover more dinosaur sample for the park. OK, máme teda cestovat tady do fossil digu, což je tady tohletá věc. A tam teda máme získat nějaký části těch dinosaurů, abychom to potom teda mohli nějak zpracovávat. Potom teda, I just got my lessons when you, jasný, takže Fossil Dig, on nás tam teďko, nám sem doletěl. Chci vám nějakou Spawn Creeper, cože? Jo, to je jenom port, jakoby sem, jasný. To je hustý, ty krásy, jak je to udělaný, prostě, že tohoto je nějaký místo, kde můžete prostě těžit, v fotovkách těžit dinosaury, chápem se. Tady máme teda paleontologistku, správně jsem to řekl, a fosíle tady v tomto místě se dají získat pomocí lopaty. Use the extraction tool to collect sample, jasně, shovel, díky. A extraction tool mi dej, díky. Takže máme tyhle ty dvě věci. When you get the sample, you will be shown how many remain. Takže chápu to dobře, lidi, že tahle ta mapa bude ve skutečnosti něco podobného, jako jsme hráli ten Diner's Dig, tu mapu. Jo, jestli si na to pamatujete. Prostě jednoduše, budeme vykopávat fosílie. Ty fosílie, potom teda z těch fosílí máme získat nějakým tím extraction toolem, jako nějakou součástku jejich máme získat. Ty fosílie potom dáme dohromady a vycraftíme si prostě dinosaura, který ho dáme do nějakého toho, do nějaký té klece. A tu klec máme potom kompletní a může se otevřít, chápem se. A naším cílem je kompletně udělat takhle celý park, abychom právě mohli otevřít celý ten park, takže to bude celkem hodně zajímavý a rozhodně vím, že prostě tu mapu budeme určitě navíckrát dneska točit, nebo dneska celkově ji budeme navíckrát točit. A určitě ty krásy, jestli se vám to bude líbit, tak to bude super jak svin. Takže máme lopatu, s lopatou můžeme ničit asi vlastně skoro všechno, co tak jako na to koukám. Vlastně písek, jakoby, co tak jako ona mi říkala, jako, že bychom s tím teda mohli jako ničit. Myslím si, že tady v tomhle tomto asi jako, no, tady v tej... fosílie první lidi. Nice, takže počkej, tady to takhle tady krásně můžeme ještě jenom zničit, a to máme jenom takhle jako zničený, že jo, chápem se. A to máme takhle hotový. Dobrý, nevím k čemu bude sakra recent, ale dobře, hele, extraction tool. A tím extraction toolem můžeme ničit ty fosílie. Jasný. Sample found. Stygimoloch sample, OK, máme teda ho v laboratorce.
A máme teda jeden z pěti, pokud to teda chápu. Jeden z pěti, tady mi to ukazuje nahoře, takže musíme najít ještě zbytek lidí. Musíme najít zbytek fosílií, tady teda vůbec nic není. Prostě ten písek můžeme takhle celý kompletně zničit a tím jako právě zjistíme, jako jestli tady třeba náhodou pod tím něco není. Vypadá to, že není, což je velká škoda, taky nic. A může být asi nahoru, takže tady tak krásně vylezem. Tady mi to před chvilkou i ukazoval, že tady byl nějaký checkpoint, ale ten checkpoint už mám dáťko tady nemáme. Což je celkem škoda. A nevím jako proč se mi tady před chvilkou ten checkpoint jako by takhle ukázal, ale tady, takže první patro máme. Zatím teda jsme nenašli žádnou fosíli, tady máme fosíly lidi. Já to ještě jako rozkopu celý, ať to máme jakoby, ať víme rozhodně jako jestli, jo, už tady žádná jiná fosíli je není. Tak. Co to tentokrát bude? Máme dvě z pěti. Carnotaurus. OK. Takže máme Carnotaura. Já jsem si teda myslel, že vždycky získáme jakoby nějaký ty fosíly jenom z jednoho určitý, jo. Jako to bylo právě v tom Dinosaur Digu, ale evidentně ne. Takže takhle je to trošičku jako jiný. Což jako na jednu stranu je zase jako fajn, že to není úplně kompletně stejný takhle jako předtím. Kudy ale my musíme pro nějakou další? Já to koukám, tady ještě momentálně nahoru teda nemůžeme. Asi si budeme potom muset kupovat nějaký žebříky, abychom se dostali jako takhle tamhle nahoru. A nebo to musíme přeskakovat, no jasný. Mně to došlo. Mně už to teďko došlo, že tam máme menší párku lidi. Takže my musíme to takhle krásně obejít a uii, takhle to obejdem nahoru. A jsme tady a tady vlastně možná získáme checkpoint, ne? Ne, nemáme checkpoint. Trošku jsem očekával, že získáme právě checkpoint tady, ale evidentně vůbec nic jsme nedostali. A je taky zvláštní, že tady teda jako jdeme stále hloubš a hloubš. Nespojí se nám to tady teďko nějak dole? No asi ne, ty kráso. Najdeme tady prosím tě nějakou další tu fosíli, je možný, že tady vůbec žádná nebude, že tady úplně kopeme úplně random, ale to jako za chvilku zjistíme, že jo. Říká se, kam to jde, hej, vos to takhle spojil, hele, to je nějaká fosílie. Čuš na to, takže bereme jí. Dobrý, extraction toolem, máme triceratopse, super. Jenom by mě zajímalo, jestli teda nějaká ještě by nebyla tady třeba, jako, je to možné, že tady třeba se taky najde ještě nějaká. Ale spíš typu, že ne. Nevím proč, mám prostě takový blbej dojem, že tady už jako asi nic nebude, jo, tady budou akorát maximálně nějaký schody, že jo. Dobrý, no to je vyřešený. Takže už tudy můžeme jít takhle krásně. Takhle to krásně ještě tady můžeme jako poničit. A zjišťovat, jestli tady třeba náhodou něco jen tak jako zjišťou nic nebude. Ale jak jsem říkal, no. Ne, nejde vůbec nic, že jo. Takže tady tudy se podle mě můžeme maximálně dostat jakože nahoru. Prostě zase další schody, nic víc. To je jakoby asi všechno, nebo se možná můžeme dostat zase do další části, kde můžeme získávat nějaký další, no. Jo, jsme se dostali jakoby za ní nahoru, aha. Tam jsme byli. Tady teda taky nic. Maximálně můžeme teďko tady takhle dolů, checkpoint máme, super. Tamhle máme jedno. Hele, čušte na to, tady máme, hele. A vlastně kolik by ještě potřebujeme, ještě potřebujeme dvě, protože získali jsme, aha, nemám zase shovel, takže lopatku děkuji ti, možná bychom si mohli získat ještě jednu, protože sorry jako lopatu je teď docela těžký tady jako tak sehnat, hele, počkej, jako jsme dostali checkpoint, tak vlastně už můžeme být takhle tady nahoru, tak to je super, ale to je zase jako super, potřebuju si dát ale hot dog. Hot dog lidi, ui, ne sakra, dobře, tak ještě jednou, já to věděl, že se mi to tady nebude jako dařit takhle prostě obskakovat, ale už je to dobrý, tak. Teď to tady teda zničíme, prosím, ať tady teda nějaká fosílie, ať tady něco najdem. Ať to nějak dlouho netrvá, jako, jo, tamhle. Takže extraction tool, super, máme 4 z 5 a ještě jednu potřebujeme lidi, tady ta voda, boha. Ještě jednu, dobré, podle mě tady, že máme to nějak tady obskákat, že tady máme takovýhle parkour a máme se dostat úplně totálně někam nahoru, na 100%, hele. Tady, takhle. A pak někam teda tady tudy, no. Takhle nahoru. Myslím si, že takhle by jako žádný ty archeologové asi jako neskákali, jenom kvůli tomu, aby mohli získat nějakou fosíli teda, ale jako nevím, no. Oh, checkpoint a tím se mi to tady otevřelo. Nice, a to je hodně dobré. To se mi celkem líbí, jak takhle máte v uvozovkách checkpointy, že se vám takhle sami otevřou, hej. Tak a už jsme tady. Ještě furt jsme to nedali, jo, hele. Další checkpoint, super. Tudy.
Tady prostě musíme takhle kompletně celý obskákat lidi a už se snad dostaneme k té finální, tady máme ty finální části. Takže tady to někde bude lidi, tady bude prostě ta poslední fosílie, kterou máme právě jako najít. By mě zajímalo, co se vlastně stane potom, když jakoby to tady vydolujeme a budeme chtít nějaký další prostě ty fosílie, chápem se. Budeme muset jako jít sem znova a že to tady bude jako kompletně úplně jako znovu udělaný, nebo jako, jak si to mám jako představit, víte co? Nebo půjdeme do nějakých jiných míst, nebo jako, nevím, jako nedokážu si to představit, jako, jak to vlastně potom bude dál. Jestli jako, no uvidíme, hele, já předbíhám, to je strašný, jo, já jako úplně předbíhám, hele, tady to máme. Máme to, Velociraptora, takže mám jich 5 z 5. V tom případě nechápu, proč je tady tohle. All fossil dig samples collected, přesně tak. Máme teda všechny. Takže můžeme jít asi tím pádem nahoru a dát to tomu týpkovi, jo, protože nic jiného mě teďko nenapadá. Dáme si hotdog. Ještě jeden si dáme, prostě hotdog je dobrý. I když mohl jsem se portnout, že jo, ale já sem radši dojdu. Tak, did you find any new samples? The park could always use more dinosaurs if you find. Begin cloning it. Dobře, takže jdeme teda na Isla Nublar. Super. Já už asi chápu. Ember Mines, možná jestli nebude nějaká další zase lokace, nebo... Hej, nevím. Nicméně, tohoto jsme teda udělali. My si vlezem dát dovnitř, půjdeme samozřejmě do laborky. A tady v laborce to teda zjistíme. Doktor Wu. My work kit in dinosaur from DNA, fragments, blablabla. Jasně. For the ember or fossils? Wow. Takže ty Ember Mines potom bude možnost asi teda taky tam možná zajít a získat právě nějaký to DNAčko. No uvidíme. Na stanici 1 se naučíš, kde právě můžeme nechávat jako ty vzorky. Chápu to tak dobře. A... extraction tool, ten už máme, DNA recipes. Máme teda do stanice 1? Jo, tady je stanice 1. When you collect one sample, we clone an infinite amount. And fill one of these code storage. OK. Take several samples from the storage unit label Gallimus, then go to station 2 to extract the DNA. Počkej. Teď máme nějaký recept už lidi, jo. Pozor na to. Teď už máme teda recept na Apatosaura. No počkej, na všechny, na všechny máme recepty. Wow, takže máme recepty. Ty, já si tady teda takhle dám vedle. Všechno tohle, to, co nepotřebujeme, tak tady dáme takhle vedle. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Vy furt stále máme. Wow. Aha. Tak teďko jsem zjistil, že teda... Ty samply, co jsme udělali, tak nepotřebujeme vůbec, protože tady toho mají ty kráso tolik, to je strašný. Vidíte to sami, jo? Ty kráso. No dobře, tak co tím pádem jako máme teda teď udělat? Máme teda do stanice 2, nebo? Počkej, co ona to tam teda říká? Jasně, tady z nějaký storage unit Galliminus a pak máme jich do stanice 2. Ok, takže Galliminus je dva, tady, máme si jich pár vzít, tak já nevím, třeba 10, jo? A... Mám jí teda do stanice číslo 2. Pane, mám tady tohleto. We also used to extract DNA from samples. Put the sample in the top of the extractor and red, blue and green vials on the bottom. Then the process is completed. Cože? Kde mám sebrat tady tyhle ty... Počkej. On mi to dá. A ještě je to zelený. Jasně, počkej, takže to uděláme jednoduše. Tohle to dáme nahoru. Červenej, víc to dát nemůžu, počkej, modrej a zelenej. Dělá se to už nebo ne? Počkej, tak tam dáme červenej jenom, jo. Počkej, trošku jsem z toho zmatený lidi. A nebo to vidím jednoduše, máme vzít tyhle ty dvě, tři, nebo ty věci prostě, jo, tady ty věci a mám jít do té stanice číslo 3. Možná. Cloning embryo requires 3 red, 2 blue a 1 green DNA. To place... When you have your embryo, visit station 4.
Kde mám sebrat sakra embryo? Já už to asi lidi vidím, čiž to, já jsem tam ten Galliminus sample hodil tady do toho breathing standu. Dal jsem tam ty červený. A... už se to udělalo! Udělala se mi červená Galliminus DNAčko. Už to chápu lidi, takže se teďko uděláme rovnou zelenou. Rovnou ještě zelenou takhle šoupní a rovnou tam hodíme ještě nějakou tu zelenou a necháme to teďko tady takhle pracovat. Ono to tady ještě dojede, tak prostě se nám vytvoří DNAčko toho určitýho dinosaura. Je to takový trošičku jako složitý na pochopení, ale už to prostě chápu, jo. Herbivor, nějaký DNAčko, počkej, tak to je úplně zase něco jinýho, teda abych se přiznal, ale dobře no. Tady modrý, hodíme to tam, Galliminus zase a modrý tam naházíme, necháme to zpracovat a uvidíme, co se z toho stane. Takže máme to hotový a jmenuje se to teda Medium DNA, dobře, no tak je to zajímavý, nicméně teda tohle to máme a teďko teda jdeme teda do té stanice číslo 3 konečně a že prej teda potřebujeme 3 červený, 2 modrý a 1 zelený. A any order with your order combination as well when you have your embryo visit station 4. To je právě to nejdůležitější, že já nevím teďko, jak to právě máme udělat. Dáme tam teda DNAčko, jo. Právě 3, 2, počkej, jak to, že takhle, počkej, hele, takhle dáme, počkej, uděláme to jednoduše, jo. Uděláme z toho lidi pyramidu. No, prostě pyramidu, chápem se, jo. A, počkej, a je to úplně jedno, jak to dám? Je to fakt úplně jedno, jak to dáme. Prostě stačí, aby to takhle bylo v tom pořadí a máme to. Galliminus embryo. Lidi, máme svůj vlastní první embryo na prvního dinosaura a máme jít teda tady do station 4. Last step is to place your embryo in the ostrich egg. Jasný, tak to teda hodíme mu teďko sem. Ono se nám to embryo vlastně vypeče. Nějaký zvláštní teda jako. To embryo se nám vypeče a budeme mít vlastně vajíčko. A to vajíčko s tím vajíčkem Galliminus egg už máme. S tím vajíčkem máme jít tady do stationu 5. Tady dobrý den. A máme si získat ještě tady crossbow a darts. Jasný. A transport crate, děkuji ti. Spawn skeleton. Jestli to je prostě klasická ta, klasická... klec prostě, dejme tomu, jako chápem se, naming si name your dinosaur with these implants. Počkej, cože? Jasně, zrovna teďkom tady říkají, že máme, když tak zajít sem, tady si zavřít a spavnout si tady svýho vlastního dinosaura a potom teda ho na něj střelit tady tohletou kuší, což je takový trošičku jako docela napr, co si budem. A tím ho uspíme a dáme ho do klece a půjdeme teda dál. Dobře, tak tady se ho spavnem. Jaj, nový dinosaurus, čím to na něj vypadá, to je hustej, to je náš první dinosaurus, lidi. Teď jsme ho uspali. Jak padá, to je hustý. A vezmem klec. A máme ho v kleci. Super, Joseph was ready to open, use the lever, co tam bylo, use the lever. In the control room. Takže momentálně teda mi to tady napsal, že Jurassic Park, nebo World, je momentálně ready k otevření. Protože začínáme teda dělat konečně ty dinosaury. Jinak máme teda jenom zajít teďko sem do toho station 6. Tady mi teďko píše, že jako jakmile prostě my placeneme novýho dinosaura, nebo jako prostě uděláme novýho dinosaura v této místnosti, tak se vám automaticky prostě tady naplnějí nějaký ty čestky plný vajíček právě od toho samého dinosaura, což je zajímavý. A nebo je pošlou instantně do toho parku. Dobře. A vlastně se naplnějí potom teda ty klece nějak. No, je to celkem jako zajímavý. Nicméně, když tady vlezeme k tomu přístroji, udělá se co? Ne. Galliminus, hele. Jasně, už tady máme teda 3 vajíčka Galliminus eggu. Nevím, jak se to tam teda jako instantně jako dalo, nicméně můžeme si je vzít rovnou a můžeme je tam teda rovnou instantně placenout, jak to teda vidím jakoby do té zóny. Takže můžeme jít dát jako sem, půjdeme teda dolů do garáže, dobrý den, vezmeme si tady tu motorku ještě a můžeme jet asi momentálně teda ven. A vlastně dáme tam ty vajíčka a můžeme vlastně otevřít ten park teda, pokud jako, že budeme mít teda jako první nějakou tu klec hotovou, chápeme se. Galliminus volí, hele, můžeme si otevřít, super. A tady, ježiš, tady jsou dospělí, čumte na ně. Oh, nice. Tak to je super, tak tady dáme teda malýho. Rovnou tady dáme jeden, druhý, třetí, máte tady své kamarády.
Jak tady pobíhají, to je top. Myslím si, že ty dinosauři tady fakt vypadají dobře, jak tady prostě si pobíhají. To je fakt top. Takže necháme tady teďko tady, ať tady si můžu hezky takhle jako běhat. Můžeme teďko tady zavřít dveře a vlastně... Co teď? Tak nad tím jako mám teďko přemýšlím vlastně. Teďko to je vlastně už na nás, abychom otevřeli vlastně park, pokud to dobře chápu. O, hustý. A abychom teda jakoby naplnili prostě všechny možný ty. Všechny ty, jo, počkej, teď to asi musím teda jenom teďko asi nechat to auto. Abychom naplnili úplně všechny klece. A získali všechny DNAčka, vykraftili prostě všechny možný dinosaury. Tohle bude celkem jako zajímavá mapa. No jednoduše, bude to na vás. Pokud chcete další díl, lidi, určitě hoďte like, jak jsem to říkal. Dneska to tady krásně ukončím a když tak příště budeme zase kraftit nějaký další dinosaury. A nebo se zjistí, třeba tady budou ještě nějaký další questy. Uvidíme. Zatím se mějte a zatím čus.